Po 3týdenní přestávce pokračovala o víkendu mužská extraliga a proto je tu další díl pořadu Na metách. Spektrum hostilo v sobotu za občasného deště Radotín. Vzhledem k tomu, že obhajujeme finále a předchozí dva tituly, jak si věříme na v podstatě každého soupeře, na druhou stranu teda musím říct, že abych dal 15 bodů v jednom zápase a třásel o výsledek, tak to se mi teda dlouho nestalo. Oba duely byly opravdovou střelnicí, ve kterých padlo celkem 43 bodů. Tak dneska ani jedna z těch obran nezahrály úplně svoje maximum a v oba týmy, jak Radotín, tak Spektrum, má velmi dobrý pálkaře, velmi dobrý line-up. Nedařilo se podle mě tolik nadhazovačů. Nebyla tam ta rychlost, nebyla tam ta kontrola, aby to dávali tam, kam chtěli, a tím pádem to stížili těm pálkařům. Spektrum zvítězilo 10-6 a 15-12. Radotín si tak musel splnit svůj víkendový cíl v neděli na tempu. Zítra určitě musíme jít pro dvě vítězství, protože před dnešním dnem jsme měli stejně bodů jako tempo a cíl víkendu je jasný, dostat je pod sebe. Tempo nechtělo čekat na Radotín do neděle. V sobotu mělo v plánu zdolat Eagles. Chtěli jsme se snažit vyhrát, oba dva. Bylo důležitý, Matěj dal sestavu, řekl, že dvakrát půjde Brába. A doufali jsme, že oba zvládneme. Pálka už nám docela se rozjela, Zelanděni začali střílet, tak to vypadá dobře. Už minulý hrací víkend nepředvedli Orly svoji sílu. Chybí nám hráči, nějaký základní sestavy. Tři hráči, který jsou dobrý pálkaři. A teď to nějak lepíme, jak to jde. Obě utkání skončila překvapivě hladce. 10-0 a 7-0 pro domácí. Řekl bych, že trochu nesoustředěno skrče. Přijeli ve slabší sestavě, neměli tady spoustu hráčů. A Jonáš úplně za začátku nebyl svůj, hodil pár met a přišli odpaly a pak už se sesypali. V neděli se tempo rozešlo s Radotínem smírně 1-1 na zápasy. Eagles podlehli dvakrát Spektru a propadají se tabulkou do spodních pater. Příští víkend máme těžký zápasy z Plzní, který musíme vyhrát. S Chomutovem se pokusit aspoň tak jeden urvat a pak potrénovat. No. Hroši zvládli další víkend bez porážky, když zdolali dvakrát Plzeň i Chomutov a stále jim patří čelo tabulky. Boje o playoff pokračují již příští víkend a my budeme samozřejmě u toho. Těšte se tedy na další softballové akce v pořadu Na metách.